Astana. Chci poděkovat Janě Jiříčkové, která aktivně se spolupodílí na toku Gošáren, a jedna z dobrých bytostí je Zdenka. Holky, já vás pozvu obě dvě sem a Janě krátce tě poprosím, uveď proč, a děkuju. Ahoj, já jsem Jana a já občas na tu Gošárnu přivádím nové hosty, lidi, které normálně neznáte. Mám ráda lidi se silným příběhem, který je postavil na nohy, protože sama mám za sebou velmi silný příběh a když jsem byla na dně, vůbec se nedalo vědět, jestli to přežiju nebo ne. A v takových chvílích je pro vás velmi důležité mít inspiraci, jak se dostat z toho dál. Mít inspiraci, jak to uchopit. Mít inspiraci, jak ze sebe vydolovat to dobré a stavět na tom. A nesmírně si vážím lidí, které potkávám, které můžou tímhle způsobem inspirovat nejenom mě, ale i vás. A právě proto, toto je motiv, proč za Igorem vždycky jdu, že mám nějakého hosta, který je fakt jako dobrý, v tom smyslu, že nás může inspirovat. A teď, mě se už úplně klepla ruka, teď vlastně chci pozvat Zdenku za chvílečku tady, aby vám pověděla o svém příběhu. A Igor to ještě neví, ale já už mám hosta na jarní Gošárnu s takovým příběhem, že je to neuvěřitelná inspirace. Zdenku znám nějakou chvilku a není vůbec vidět, že málem zůstala na vozíku. Moc si přeju, aby vás inspirovala svým příběhem, abychom právě v tom čase předvánočním se podívali, co máme v sobě dobré a na tom stavěli. A pak jenom řeknu, za Zdenkou přijde Kalman, kterého mnozí znáte z minulé Gošárny, právě proto, že umí inspirovat ty věci v nás, které jsou dobré a které se dají rozvíjet. Přeji vám krásný zážitek. Zdenka Jelinková. Tak já děkuju Janě, počiště. A Igorovi děkuju taky, protože to tak vzniklo dohromady. A já bych si moc přála, Igore, kdyby tady příště byla Janka, protože mě zase dojímá její příběh. Ona opatruje miminka, které jsou odebrány hned po porodu a vychovává je 6 měsíců a potom je statečně odevzdává do nové rodiny. Takže... Takže já vůbec nevím, jak mám začít, protože nikdy jsem takhle nemluvila. Já pracuju pohybem, nebo spíš po fyzické stránce. Hovořím a léčím. A když Jana tvrdí, že je to nějaký zvláštní ten můj příběh, tak jsem to tak nějak dala dohromady, že se vám pokusím z toho předat, co by do dnešního dnu prostě šlo použít. Taky mám trému, když po mně bude hovořit Kalman. Takže asi míň slov. Chtěla bych poděkovat za to pozvání, ne proto, že se tady můžu rozhovořit, ale že na té svojí cestě víc a víc vnímám v dnešních dnech, že je určitý prostor, který chybí pojmenovat nebo zažít, nebo spíš mít zkušenosti, jak tím projít dál. Já jsem měla být na vozíčku, ale tehdy mě vůbec nenapadlo, že by ta varianta mohla nastat, tak jsem se prostě živila dál, jak jsem se živila. A dneska teprve mě dochází, že to uzdravení vlastně mělo dvě
základní roviny, kromě těch dalších, tu fyzickou a potom hlavně tu mentální. A v dnešních dnech, kdy moje práce už je osmiletá, tak začínám chápat, že musím ještě otevřít něco dál, co mi vlastně na té cestě taky chybělo. Já jsem terapeut, pracuji s lidma cestou individuální jógy. Takovou jógu jsem poznala, už je to 16 let, co chodím ke své učitelce. A vlastně v té době jóga byla jenom jedna. To nebylo jak dneska, že si zajdete tam, tam, tam. A když to tak shrnu, tak dneska musím říct, že mě se to dělo všechno pospátku. Takže nejdříve nehybnost, pak jsem se z toho nějak dostávala fyzicky a pak, když už jsem se radovala na tom světě, tak přišlo za B a teprve bylo potřeba ukázat, jestli ty zkušenosti dokážu vlastně žít. Jo, jestli to, co mi bylo dáno, poznat, jestli umím dát. Tak, přesně tak. Já jsem zhruba v 38 letech měla normální rodinku, velký už děcka. A v té době mě bolely záda jako každýho z vás, nebo z nás. A tak jsem netušila, kam se ženu. A vlastně bylo takové období hektické, že po té revoluci manželé hodně podnikali, my jsme jim museli pomáhat a nebyl čas, život byl spěch. A ten příběh toho uzdravení začíná tím onemocněním, co znamenalo pro mě ze dne na den šílené bolesti do těla, pravá polovina těla a nehybnost během třeba týdne. Takže takhle po Vánocích, máme to tady teďka před sebou, tak jsem to celý zvládla a byl nějaký leden. A kdy první týden v lednu moje tělo řeklo dost a asi tak během 2-3 dnů nastaly šílené bolesti do pravé strany, pravá noha, že jsem si nemohla prostě vzít hrnek, nalít si čaj, nic. Jenomže to filozofování předtím právě bylo o tom, že si toho nevšimnete, že vlastně žijete nějakým způsobem a až dneska můžu říct, jestli se to dá nazvat nějaké uzdravení, to můžu opravdu říct až dneska. Ve chvíli, kdy máte tu bolest, tak ji jenom musíte snášet. A potřebuji tady ještě říct, že dokud si můžeme vybírat, na jaký seminář půjdeme, dokud si můžeme rozhodovat, kterou knížku si přečteme, jestli budeme jíst to nebo ono, tak to jsme ještě před těma dveřma. Ale pak prostě přijde chvíle, kdy nemůžete vůbec nic, vůbec nedosáhnete ani metr od sebe a stejně musíte jít dál. Takže to se stalo a když byly bolesti strašné během pár dnů, tak mě domluvili prostě návštěvu v nemocnici, tam bylo CTčko, oni řekli okamžitě operace. No tak jsem jako disciplinovaná, šla jsem na to. Tři plotinky nad sebou, zjistilo se, že prostě jsou vychýlené, ale pro mě to byly ty trvalé bolesti. Jediné mě bylo úplně jedno z čeho. Ještě týden trvalo, než jsem dala práci dokupy a prostě byl den operace. Ta operace tehdy, že to už to bylo v roce 2001, tak to bylo takové ještě improvizované. Hovořili jsme přitom s panem operatérem, docent Novák mě operoval pohní palcem. Ježiš, já to nemůžu najít, tam byl úlomek 2 cm. A opravdu jsem se potom probudila, po strašně dlouhé době jsem cítila, že mě nic nebolí. Obrovská svoboda. Takže postavte se, máte takový korzet, postavíte se, fakt nic vás nebolí. Druhý den něco se začínalo cvičit, osobní terapeutka. Třetí den,
A čtvrtý den byla sobota. A to je takový jiný režim v nemocnici. Tak říkají tam v Půdě, tam je takové rehabilitační centrum, tak tam jako kolektivní dneska cvičení, běž tam. Jenže máte ten korzet, tak než jsem se tam doštrachala, přijdu, on už cvičili, to byla tělocvična jak tady. A sestra říká, tak co je, kde jste? Pojďte za náma, my už cvičíme. A vy máte ten korzet, strašný zimnice, že to tělo teprve se dává dokup ještě po té anestezii. A ona řekne, no lehněte si na bříško a cvičte. A ta hlava říká, jak na bříško? No a tak tam prostě stojíte a teď tou hlavou vymýšlíte, jak se vlastně dostat na to bříško. A když jsem prostě udělala jakože takhle nějak a pak jsem si klekla, pak jsem se chtěla dostat na ty čtyři, tak to dělalo křup a už jsem tak zůstala, jenom jsem dopadla na břicho, svalila jsem se na tu žíněnku a bolesti prostě obrovský. A v podstatě od té doby už si nic moc nepamatuju, byly nějaké kapačky, bylo prostě pár takových stavů, závratě a strašné věci, ale to nevnímáte, vy musíte jaksi to přežít, takže ty dny se slívaly. Devátý den jsem se rozhodla, že jdu na reverz domů. A pan docent Novák to tam uviděl a pokrčil ramenama. No a doma to vlastně celý začalo, to, o čem jsem předtím filozofovala, že si nedosáhnete ani na hrnek s čajem, máte tam ty malý děcka, nebo 12-9, takže jako máma jste vypnutá, vypnutý knoflík a vlastně to celý začíná. A zhruba za rok od této chvíle jsem byla na tom úplně stejně. Mezi tím byly doby, že jsem šla třeba už do lázní, že jsem si troufla, něco jsem tam si už jako obstarala, to tělo se jaksi zmotá, ale stejně to není ono. Takže přesně za rok znova CTčko a znova řečeno, všechno špatně, on to řekl přímo, kde mám ty záda, tak tam to bylo. A jak jsem šla z toho špitálu, tak jsem potkala proti sobě tahat nohu za sebou i moji kamarádku, já takhle ruku, nohu a ona přesně zrcadlově taky tak. A říká mě, Čoča, mám jít na operaci. A říká mi, jestli nemusíš, tak nechoď. No a řekla mi, že má vlastně kontakt na joginku, která cvičí nějakým speciálním způsobem a že si o toho slibuje, že by jí to mohlo pomoct. Takže Jitka opravdu nakonec nešla na operaci. Já jsem dostala u té joginky asi za 2 měsíce taky termín. No už je to těch 16 let. Bylo na tom zajímavé, že jste tam přišli, řeknete, co potřebujete. Ona mi říká, po operaci lidi nedělám. Po operaci lidi nedělám. Jakože už je to všechno pořezané, všechno je vlastně poničené a to tělo se vlastně zmotává jinak, jiným způsobem. Pak jsem zacvičila a ona říká, no, zkusíme to. A tak zkoušíme do dneška, chodím a teď už je to vlastně moje práce, takže odložila jsem svou původní profesi, stavím ekonom a 8 let vlastně pracuji s lidma já. To taky nebylo naráz, protože vlastně, když se dostáváte z takového stavu, tak nejdříve opravdu potřebujete si dojít na záchod, máte za měsíc radost, že nemusíte tolik prášku od bolesti, za rok, za 2, za 4 a za 6 roku mi kamarádka říká, prosím tě, co ty děláš, protože už lyžuju, už jsem začala chodit do angličtiny, kde jsem mohla 6 hodin sedět a tak dále. A přišla se na tu jogu podívat a pak mi říká, proč to prosím tě neučíš dál? No, tak jsem to řekla na Joze, u své paní učitelky, a ona mě zase říká, kdo jiný než vy, paní Jelínková? No, tak jsem asi 3-4 měsíce s tím chodila, jako v hlavě, že já bych měla něco učit. Trvalo to dlouho a náhodně potom doma naši měli nějakou známou, která měla potíže se zádama, a říkají mě, prostě podívej se na ně, on mají na operaci se zádama, to se mě zdá divný. Podívej se na ní. Já? No tak jsem se na ní podívala a říká mi, dobrý den, co vám je?
Strašně mě bolí záda. Ale vy sedíte? Jo, sedím, ale bolí mě hrozně záda. Postavte se. Postavila se. Předkloňte se takhle. Tohle, tohle. Ještě něco se mi říká. Já nevím, já myslím, že jste dobrá. Tak si to začala myslet taky a prostě se obešla bez té operace, začala cvičit teda se mnou dál. A to byl posledně můj první člověk. No ale opravdu to není takhle veselý, jak by se to teď mohlo zdát, protože za x let přijde ta otázka, ta druhá. No dobře, tělo už máš v pořádku a jinak co? Ten tvůj život jako co? A možná jste to zažili, že jo, na sobě, že vlastně fyzicky se dáte dokupy a teďka chtějí ty výsledky. Pojď, dej to zpátky prostě, to, co tady máš. Nějaké vědění máš, dobře, tak s tím něco udělej. No a tam bych řekla, že nastala pro mě ta vážnější stránka, kdy opravdu jste museli máknout po druhé, ale úplně jinak. A do té doby já jsem si četla nějaké knihy nebo tak, ale žádné semináře jsem neměla v rukávu, žádné vědění jiné. Opravdu až zcela nedávno si prostě troufnu takhle někam nebo dopřeju, že někam takhle jdu, protože předtím, pokud jsem mohla na nohy, tak jsem si šla na automatickou kresbu, na takový školení, na takový školení. Prostě jsem si začala se učit prostě, co mě zajímalo. No a teďka to mám tak, že když sedím na takovém semináři a nebo někoho poslouchám, kdo vypráví, co prostě umí, tak si vždycky řeknu, to je skvělý, ještě kdyby tomu byla ta yoga. Jo. A teďka k té joze, ona je vlastně speciální v tom, že je individuální, že vlastně jste tam sami a všechno se děje jenom vám. A proto já moc dneska nechápu ty jogy kolektivní. Taky jsem vedla pár let kolektivní jogu o 12 lidí a přestala jsem s ním, protože mi přišlo líto, že ten čas, který tam věnujeme, by se těm lidem xkrát vrátil, kdyby pracovali individuálně. Taky pracuji teďka ve školách s malýma dětma a tady dám odpověď. Tam mám zkušenost, že přijdu a říkám, tak děcka, kdo z vás si pamatuje, jak byl v bříšku, tak polovina zvedne ruce a vyprávějí prostě, co říkal taťka, co říkala mamka. Takže to, co tady slyším, tak mě těší, že zažívám, že mám tu možnost prostě už říct, jo, jo, jasně, tak to je. No a zároveň ještě to druhé svoje trápení řeknu, že prostě jak začnete stát na svých nohách a už to chápat, jak to vaše tělo funguje, tak se začnete dívat na druhý a říkáte si, a proč oni to mají takhle? A proč třeba takhle trpí, proč když je to bolí, tak proč tím něco nedělají. A tak jsem to musela hodit za hlavu, než jsem pochopila, že to je každýho věc, jo. Ale přesto platí, že pokud se chcete uzdravit, tak uzdravujete vlastně fyzicky tělo. Ale možná nejsme nachystaný až tak, že se nám tím změní i ta mentální vrstva, mentální tělo. A tady si všímám i u svých klientů, že je to často vlastně bod, kdy přestanou. No a já přeju každému, aby prošel i tím. Ale opravdu podívejte se na to, že když změní se fyzicky tělo, teprve se může měnit mentální vrstva a opačně. Když budete studovat, číst a meditovat, já nevím jak, no tak to nestačí, to je zase tlak na to fyzické tělo. Tak vám nastane třeba ten průjem nebo nějaká nemoc nebo tak něco. Takže já jsem opravdu byla na léčebně mezi anorektičkama. Já s hotelovou školou, která strašně ráda jím a vařím, že jsem nemohla dost dlouho polknout ani vodu. Několik týdnů, měsíců jsem nemohla jíst. A když jsem tam pak byla, a oni vlastně ráno tam tak jako si sednou a teďka mají ten rohlík a tam řeší, jestli ho mají sníst nebo ne, tak jsem se potěšila, že já ten rohlík ještě jakž tak sním. A řeknu ještě tak, že tam mi yoga naprosto jasně ukázala, že to je ta druhá cesta, že i jogu na té mentální rovině potřebuju. Chodila jsem ráno běhat, cvičila jsem tam a
tam byli první lidi, kteří se mě ptali, co dělám, ať je to naučím, a tam jsme vlastně začali pracovat už tak jinak, individuálně. Takže prostě vidím, že se zapomíná na to, že tělo je jenom ta fyzická stránka. My si přejeme nějak vypadat a zapomínáme, že měníme i tu stránku mentální, když měníme tělo, a opačně. Když se vzděláváme, čteme, tak přijde brzy čas, kdy je nám umožněno změnit i to tělo. Nechci říct zrovna nemoc nebo úraz, ale prostě ten čas, ten přijde. Jo. No a já to tak pojímám veseleji, takže zkuste třeba na sobě teďka zacítit, jestli vás něco bolí. Jo, máte určitě nějaké prostě chronické potíže, něco každýho bolí, jak to bylo včera řečeno. A tahle yoga funguje tak, že vlastně vy se setkáváte se svou bolestí, přímo s ní pracujete, a ono se to potom právě hodí až ve chvíli, kdy už to tělo tu změnu velkou má přímo před dveřma. Kdy už, jak říkala Janka, tam už nikdo není. Tam už nikdo není, kdo by vám pomohl. Vy už se ani nikam nedostanete. A chtěla bych říct teďka s naprostou zodpovědností, že a pokorou, že dosvědčuju, že ti, kteří tu pomoc by opravdu nejvíc potřebovali, tak tady nemůžou být, jestli mi rozumíte. Prostě se sem nevydají, nedostanou. Mám i kamarádky, prostě, které už nevyjdou z domu. Říká se tomu deprese, ale je to vlastně brána do toho všeho, takže já vím, že bez jogy bych to nezvládla. Musela jsem si vysazovat antidepresiva sama, nikdo se mnou nechtěl mít nic společného a jiný prášky, a teďka pomáhám vlastně klientům s tím stejným. A jenom proto, že se můžu spolehnout na svoje tělo a bude to pokračovat, to nekončí. Takže jestli cítíte na svém těle, že není něco v pořádku, tak je to pravda a rychle s tím něco dělejte. Myslím, že dneska už se to může říkat něco o čakrách a energetických centrech, takže asi to největší, co vám mohu předat jako inspiraci, je, jak se dívat na bolest. Pokud přijmete, že páteř je vlastně energetický kanál, tak pak už vám nebude divný, že nemáte třeba sílu v rukách, když máte zablokovanou hrudní páteř. Že vás bolí noha, když se nemůžete vlastně ohnout. A vlastně tělo funguje tak, krásný systém, dokonalej, až do konečku prstu. My potřebujeme každý bod, že když já jsem začala cvičit a zlepšovat tělo, tak mi začalo docházet, jak jsem ho měla vlastně zanedbaný, jak mi tam onde něco nefungovalo, jak si vlastně můžu představovat, že budu fungovat ještě dalších 90 let. A potom opravdu nastalo, že jsem si prohlížela lidi, jak chodí na ulici, a říkám si, proč to tak jako mají, že jim to vůbec nevadí. No ale, jak jsem říkala, je to každýho věc. Tak kolik mám ještě času? Kolik potřebuješ? No, já spíš si myslím, že neví, co s tím mají. Je možný, no. Já právě jsem chtěla říct, dejte otázky, protože já vlastně považuji tady to vědění svoje za tak normální, že nevím, co by vás... Není to normální, proto seš tady a ukáž nám nějaké cviky, jo. Tak jak prostě já tě znám, že já vím, jak s tím cvičíš, ale většina lidí neví, o čem mluvíš, takže ukáž. Cviky já můžu ukázat, to není problém. Já bych vám chtěla dát dárek, abyste to vyzkoušeli vy. Že jo? Jo? Takže pojďte se prosím postavit. Tak, jak jste vedle židlí, to je úplně jedno. A opravdu stačí, když necháte volně svoje tělíčko dýchat, uvědomte si vlastně svoji páteř až do hlavy. Můžete si zavřít oči, nemusíte si zavřít oči, to je jedno.
A tady v tomhle třeba máte svobodu, že už teď, když se zaměřujete na svoje tělo, tak už vlastně meditujete. Takže když zavřete oči, dýcháte do bříška, povolte si jižďový svaly a jak budete dýchat, můžete zjistit v sobě v těle nějaké pocity. Někoho brní noha nebo zadek, protože dlouho seděl. Jo. A to jsou věci, které se na této józe považují za zprávy o těle. A tahle yoga se právě liší tím, že s těma zprávama pracujeme průběžně každý. Tak možná ucítíte, že jedna strana těla je jinak cítit, jedna víc, jedna míň. Takže hledejte si teďka vaše pocity. Můžete vyvolávat nahlas. Jo, koho bolí rameno, tak ho určitě cítí. A když budete hlavou se vytahovat ještě dál do délky a povolovat ten zadeček a bříško, tak možná zjistíte, že se vám stojí nepohodlně. A teď vás poprosím, zvedněte jednu nohu a chytněte se oběma rukama za koleno. No a stůjte dál prostě. Jo? A už vidíte, kde máte problém. Oběma rukama je to pohodlnější, já to s tou jednou snad zvládnu chvilku. Teď, když položíte tu nohu zpátky, zase zavřete oči a sledujte změny v pocitech. Dýchejte si, máte boty, je to blbý. Pamatujte si ty pocity, možná cítíte, jak to proudí dál, nebo naopak zůstává to, nebo něco se zhoršuje. A pojďte uchopit druhou nožičku, koleno vysoko. Povolte kyčle a zase dýchejte si. Ty reklamace, že tam nedosáhnou ty vaše ruce, jak to si nechte pro sebe. A povolujte kyčle, vytahujte třeba koleno ještě víc na sebe. Rozvírejte hrudník, hrudní část. Povolujte zadek pořád a vraťte nožičku. Takže určitě jste zjistili, že každá strana těla pracuje jinak, že to je vlastně systém energetický, jak horizontální, tak i vertikální. S tímhle na józe se pracuje běžně, vlastně po každé té asáně se položíme a sledujeme pocity. Toto, co děláme, je úplně minimum, co můžete zažít, ale dá se to použít kdykoliv. Když se vama někdo mluví, tak vy můžete takhle stát a pozorovat vaše tělo a už vlastně meditujete. Už tam vnímejte, co se v tom těličku děje. Teďka udělám ještě jednu zkoušku, položím mikrofon. Takže jak se budete držet těma rukama? Pořád vytahujte se hlavou do délky a držte ty ruce, ať jsou odlepeny od zadečku a propínejte pořádně lokty. No, táhne vás někde, vy pořád mlčíte. Za krkem, šíje, ano, klíční kost, hrudník, ano, už jsme tam. Ramena, protože to rameno, když ho máte stažený, tak vlastně ruka je krátká. Já jsem měla ty ruce taky někdy takhle, ale oni vylezou z toho rameny, když budete cvičit. A to se děje takhle. Dáte si ruce co nejdál. Rozevřete hrudní. A teď pojďme se pomaličku připláně. Brádo, tahejte se dopředu. Držte si tam pořád ty ruce. A kdo je odvážný, tak se tam může ponořit celé. No, zpátky se vracím vždycky tak pomalu. A vlastně, když teď pustíte ruce, zavřete si oči, sledujte pocity. Marťa se směje, že mu lítají ruce. A to na hodinách prostě bývá. Jakmile protáhnete vazy, které dlouho nepracují, tak
tak to uvolnění najednou do toho těla, to je náročný. Tohle jsme oblečení, jsme prostě tady jenom tak svázaní. Tak jak to je s těma krčníma páteřema, hrudník? Je tam jiný pocit, když se vyslíká paní? Proudí energie, jo? Pojďme ještě jednu věc zkusit. Levou ruku vytáhněte tímto způsobem, že máte vlastně dlaň otočenou dovnitř. Polovina vás vidím, že to dělá nějak takhle. Takže takhle. Vytahujte se tak, aby ta ruka směřovala do nebe. Uvolňujte ramena. Zase ten zadek povolte. Bříško. Rozvíráme hrudník. Nadechneme se. Ta druhá ruka bude takhle. Takhle, jo? Takhle. A touhle rukou, tou levou, když se vytáhneme na nádech, tak na výdech hrudníkem začněte se uklánět. Ne hlavou, ale hrudníkem. Tak a tou druhou rukou se suneme po té noze a zůstaneme tam zase dýchat. Takže rozvíráme hrudník, pracujeme tou rukou a sledujeme pocity. Propněte kolena. Dýcháme do bříška. A sledujte, kde vás co táhne. Pořád budou propnutý kolena a pořád vlastně můžete tou rukou pracovat dál. A teď na nádech se pojďte vrátit a zase sledujte pocity. Zavřete si oči. Tak a teď možná zjišťujete, že mám jednu ruku dlouhou. Jo, a pozorujte, jak ty pocity odcházejí. Tělo to je energetický systém a každý ten pramínek je moc důležitý, takže když vás bolí malíček u ruky nebo svědí ucho, tak to je pořád zpráva, že je zapnutý energetický systém. A to je ten čas, kdy se můžete spolehnout sami na sebe, nepotřebujete žádnou jinou pomoc. Je tam teďka rozdíl mezi levou a pravou stranou těla? Je. Pojďme na pravou. Pravá ruka, dlaň otočte dovnitř, vytáhněte ji z rameny, ale ne tak, abyste zvedali rameno k uší, ale nechte hezky dole. Rozevíráme hrudník. Propněte si kolena, protože ty nohy jsou vaše základna. Nadechneme, vytáhneme tu ruku, šup, loket a na výdech hrudník posouvejte, ne hlavu, ale hrudník. Tak a teď vytahujte si rameno, ruku z ramene, rozvíráme hrudník, lopatky stahujte k sobě a pracujte nožičkama, pěkně kolena držte a posouváme hrudník dál. Ani ne tak hlavu, ani ne tak ruku, ale opravdu hrudní část, hrudní páteř, rozvírejte. Tak. Vnímejte ty pocity a na nádech se vraťte. Zavřete oči a sledujte pocity teď. Prosím. A tohle se opakuje dvakrát. Všechny cviky vlastně na józe děláme jenom dvakrát, protože pak už by to tělo nedalo. Pořád sledujte pocity, ještě to chvíli bude trvat. Já vám ještě řeknu právě o těch lidech, kteří třeba nemohli přijít, tak jsem jezdila domů. Letos mám úžasného muže, pacienta, který mě vyhledal po té, co 4 měsíce nechodil a my jsme pak za 2 týdny, za 4 už vlastně začal chodit. No? A dneska už jezdí ke mně do práce. Takže toto celé by se dalo dělat znova a uděláme to ještě jednou, to už bude rychlejší. Tady stěžují si na ruce, co se děje. Jasně, karpální tunely, všechny šlachy, které vlastně mají v ruce pracovat, tak můžou pracovat jenom, když pracuje hrudní páteř a to tež je bederní a to jsem pochopila, až jsem se začala stavět na nožičky. Takže pojďme ještě tu hrudní znova. Teďka určitě cítíte, že je to jiný, než když jsme šli poprvé. Je to tak? Když ne, tak protestujte. Super. Uvědomte si tu ruku a ty svaly tam. Rozevřete hrudník, Janka už se vyslíkla, je to tak, proudí dobře energie, nadechnem a na výdech hrudníkem posunujte páteř.
Tak, ruku zkuste přiblížit k oušku. Tentokrát sice to nebolí, netáhne, je to jiný, můžete cítit, že už jste dál, je to tak? Takže vydejte se dál. Hlavu vytahujte do délky. Tak a na nádech se vraťte. Já vám tady ještě s dovolením ukážu, jaký se u toho můžou udělat chyby, abyste si to na té druhé straně užili. Dívejte se na nohy. Já tam můžu udělat toto. A když nebudu držet pevně nohama se do podložky, tak mě ujede vlastně celá páteř. Ale když propnete kolena, hrudník vlastně rozevřete, tak jenom přemístíte to těžiště. A nožičky by měly zůstat, doufám, že jsou svisle pořád dál. Vystřídáme ruku, rozevřeme hrudník, pan Velechovský mě moc těší. Nadechneme a na výdech hrudníkem. Na hlavu se vykašlete. Tak a otvíráme hrudník, rozvíráme lopatky, hlícháme do bříška, uvědomte si ty nožičky a uvědomte si všechna místa, která vás vlastně teďka táhnou nebo dokonce bolí. Na další výdech povolte se, ještě posuneme tělo dál. Jo. Ruka, na nádech se vraťte. No a teď přijde finále. Předtím si ještě zavřete oči, sledujte pocity. Komu je vedro, nebo začíná být vedro, rozproudili jste v sobě sami energie, opravdu nikoho k tomu nepotřebujeme. Masér je takovej příjemný, ale my máme svoje tělo po ruce každý den a já jsem takhle fungovala fakt prvních 6 let, jinak to nešlo. Teď budu muset položit mikrofon. Obě ruce spojíme. A nejdřív zůstaňte v té pozici dýchat a těma rukama opravdu vytáhnete se do nebe. Jo? Takže vytahujeme se rukama do nebe, povolujeme zadeček, bříško a teď si všimněte, když povolíte i ramena, že můžete hlavou dostat se ještě dál. Vytahujte tělo do délky i hlavou. Tak a narovnávejte lokty. Tlačte dlaně k sobě, to má smysl. Tam zase každý prstík je důležitý. Povolte zadek, nadechnem a na výdech takhle dozadu hrudní páteř. A zase dejte si pozor, ať nevystrkujete bříško dopředu. Takhle? Ne, ale pustíme vlastně to těžiště hrudníku dozadu. No, pokračujte, já se podívám. Tak a dlaně tlačte k sobě, propínejte lokty a teď si uvědomte vaši hlavu, jak je stažená, taky povolte, nadechněte se a ještě ten hrudník jednou pošlete dozadu. Výborně. A tahejte hlavu zase do délky. Výborně. Rozvíráme hrudník. Uvědomte si nožičky. Kdo už potřebuje, tak se musí prostě vrátit. A jak se vrátíte, nechte oči zavřený a uvědomte si pocity, které jste tam zažili. A hlavně všímejte si, jak odchází z těla pryč. A toto je moje zkušenost, že energie je jenom jedna. A to ta, která proudí. A ta, co neproudí, to je místo, kde vám vězí bolest, kde už to bolí. Takže to je moje poznání s jogou, že to, co mě bolí, je jenom místo, kde energie neproudí. Místa, které se vám ozvaly třeba tady v té asáně půl měsíc, tak jsou místa, kde je opravdu blok a kde vaše energie nemůže proudit. Nehledě na to, že když se to uvolní, tak se líp dýchá a cítíte vlastně, kde byste potřebovali zítra ještě pracovat s tím vším. No a teďka jsem si vymyslela na vás ještě jeden test. Vyzujte si boty a pojďte za mnou na židli. Ne za mnou, ale každý na tu svoji.
Tolik povzdechů jsem slyšela. Pojď, Igore. Já točím, jasně. Pojďte, Igore. Já... A... Tak jo. A ještě poprosím tady jednoho ochotného, kdo by chtěl? Jednoho? Nebo jednu? Jasně. A pojďme si udělat to též ještě jednou do toho záklonu. Jste na židli, pozor. Takže pomaličku, teď už to nechám úplně na vás a počkám si, až skončíte sami. Že všímejte si, co všechno děláte, jak ty vaše svaly pracují. Nožičky sledujte. Je to nebezpečný, správně? Tak, tlačíme lokty do délky, výborně. A ty dlaně tlačte k sobě, aby všechny prstičky pracovaly. Tak, nadechnem, sledujte, kde máte hrudník, hrudní oblast, nadechnem se a na výdech posouvejte hrudník malinko do záklonu. Třeba to bude méně než předtím. Sledujte nožičky, jste úžasní. Škoda, že už nikdo nemůže fotit. Tak, sledujte pocit a vraťte se pomaličku zpátky. Děkuju moc krát. Já nevím, jak mě to napadlo, ale prostě mě to napadlo. Ale vy jste absolvovali svůj osobnostní test, protože od počátku, než jste se na tu židli vyškrábali, tak jste se museli poprat se svým strachem, se svou neochotou něco ze sebou dělat a bohužel i s neochotou něco nového zažít. Ale všichni jste tam. Nechomně se dokážete. Děkuju. Já neumím jiný způsob, jak bych vysvětlila nebo konkrétně ukázala, jak funguje práce se strachem, jak se to dá na fyzické úrovni zažít tady v nějaké místnosti hromadně. Tak mě to takhle napadlo, omlouvám se, koho jsem tím zaskočila. A zároveň to patří k tomu dárku. Já osobně jsem s tím musela mnoho let pracovat, než jsem posunula ty svoje strachy někam jinam. Takže ode mě asi všechno. Tady Igorovi ještě jednou moc krát děkuju za pozvání. Kdybyste potřebovali se ptát na svoje tělo, jsem tady dneska. Vidím, že už tam ruka zvednutá. Můžete? Já vám moc děkuju. Já mám před cvičením teda své zkušenosti z nutnosti. A na rehabilitaci jsem se taky dozvěděla jednu podstatnou věc, aspoň pro mě. Taky záleží na plošce nohy, protože já jsem měla tendenci stát na těch jakoby okrajových částech, že je prostě dost důležitý mít teda ten trojúhelník, prostě cítíš se plošce nohy. Já jsem vlastně vždycky měla tady nějaké dítě a tady jsem nějak vařila. Jo? A moje postižená strana byla ta pravá, ta budoucnost, to je pravda. Já jsem tam byla zaháčkovaná za těma dětma hodně. A když jsem přišla za joginkou a říkám, že nemůžu chodit, to bylo asi nějak takhle. A do schodu jsem si to tam vlastně podávala. Tak ona mi říká, ale větší problém máte na levé straně. A to platí pořád, že třeba teprve letos mi tady ten palec, tady tenhle palec z pravé nohy, přichází k sobě, že to je milimetr po milimetru, zase to tělo se dostává zpátky. Já k tomu asi víc neumím říct, museli bychom víc a víc cvičit, abyste chápali, co vám chci sdělit. A co se lékařů týká, tak to mě to hrozně mrzí, že já jsem třeba po 10 letech navštívila svého operatéra, takhle jsem tam přišla. Takhle jsem se vrátila zpátky, přestože mi říkali, že už nikdy se nesmím předklánět. A on si zapálil cigaretu a říká, jak se máš. A ptá se, co dělám, jak se to vlastně celý zlepší. To mě hrozně mrzí a takové zkušenosti prostě máme hodně i u mě ve studiu. Prosím, můžu? Vy jste mě velmi oslovila. Já pracuju s lidma, s bylinkama.
a mám velmi podobné zkušenosti, jednak sama se sebou s odbouráváním strachu, ale hlavně s odbouráváním strachu lidí, protože doktoři obecně fungují tak, ta alopatická chemie, to, co jsou naučeni, to už nám zůstane, tyhle léky budete mít na furt. Takže lidi jsou naučeni tím systémem, že se prostě nic nezmění a jakmile tomu uvěří, tak se nezmění nic. Pak přijdu já jako poradce se zdravým přírodní cestou a řeknu jim, musíte odkyselit žádný párky, klobásy, červený maso, zvýšit pitný režim, žádná bílá mouka a začněte mentálně na sobě pracovat v tom smyslu, že cesta tady pro vás je a vy ji chcete. A tohle je opravdu ta práce společná a ten člověk, když mi řekne, ano, já chci, tak řeknu, pak pojďme, já vám pomůžu a ty naše bylinky vám pomůžou taky, protože vy chcete. Ale když mi pán řekne, já si radši koupím pět piv a jdu panu doktorovi pro brufen a další léky, to je jeho věc. My vlastně vám, nebo paní vám může ukázat ty možnosti a je na člověku, jestli je přijme nebo ne. A o strachu vím hodně. Před 7 lety, než jsem začala vlastně s bylinkama, se mi takhle nožky klepaly, kdybych měla mluvit s lidma, koktala jsem, zadrhávala jsem v řeči. Dneska školím po celé republice. A děkuji. A to je všechno. Zdeníčka tady bude, nikam neodchází, nevyužije schopnosti, že může teď odejít díky svému příběhu. Já jsem si opět uvědomil, jak šedivá je teorie a zelený je strom života, strom ohýbání se a strom cvičení. A jako bývalý tvůrce české sody si neodpustím, že mám s váma nádhernou fotografii, jak všichni gošárdníci tady stojí takhle v řadě. A musím konstatovat, že dám na Facebook fotografii, co se dělo v sobotu dopoledne na gošárně. Za A, cvičili jsme jógu. Za B, pustil jsem hudbu skupiny Ortel. Za C, zeptal jsem se, kdo touží dostat se k Pánu Bohu. Zdeničko, děkujeme moc. Já jsem si zase vzpomněl na slova ze včerejška, jak někdy, vlastně jakými zákrutami jdou ty cesty poznání a jak ty bytosti z hůry někdy opravdu nechají až téměř někoho onemocnět. Včera to tady zaznělo, že pán dostal mononukleózu, aby se dostal k panu Smetanovi, protože byl určitým typem média a přes něj protekli k panu Smetanovi, co by léčiteli důležité informace. A tím byla mononukleóza vyřešena. On se ptal těch svých poradců, no a co ta nemoc? A říkají, to už je v pořádku, to už ať neřeší. Teď už se to naplnil ten důvod. Vzpomněl jsem si na to, protože tvůj krásný dar přenosu byl možná vykoupen. Kde jsi, Zdeničko? Tady. Byl možná vykoupen tou bolestí.